Podvod s příjezdovým formulářem do České republiky. Další podvádění? No jistě. Pokud chcete v dnešní době cestovat, často musíte vyplnit nějaký formuláře. A toho se bohužel někdy chytí nějaký podvodníci. A my jsme tady od toho, aby jsme je odhalovali. Podvodníci. Proto vám dneska ukážeme, jak funguje podvod s příjezdovým formulářem do České republiky. Čau, my jsme kluci z Prahy, ale taky jsme Honest Guide, upřímný průvodce pro cizince, který přijíždějí do našeho města, do naší země. A plnost těchhle z těch... Co? Ten jejich kanál má skoro 1 000 000 odběratelů? Počkej, co? To je reálné? Počkej. To má 990 tisíc, co? Tak to je hustý, to je docela cool. Kolik tam má jich nejsledovanější video? 11 mega, ty... To mě poser. Kluci z Prahy jsou dostala většině SMS-ů. Cizinců nám v poslední době... Máš být kluk z Olomouce? To by bylo totiž strašně zajímavý. ...psalo, že chtěli vyplnit příjezdový formulář, takzvaný Passenger Locator Form, a někdo po nich za to chtěl zaplatit peníze. A ne málo. Když totiž do Google napíšete Passenger Locator Form Czech Republic, první odkaz, který vám Google může vyplivnout, je placená reklama. A když to je špatně, no. Stránku vlezete, tváří se poměrně oficiálně. Okay, je tam fotka tančícího domu, je tam česká vlaječka, je tam dokonce oficiálně logo České republiky. Vy vyplníte formulář a až na konci vám stránka řekne, a teď zaplať, 79 euro. Co? Kamu doslova? Co? To si děláš prdel? Nejde tohle náhodou jako dost trestný? Pozadí, když si na to zaplatíš reklamu? Ty z vás, kteří jste v poslední době byli v zahraničí, asi víte, že za příjezdový formulář rozhodně nic neplatíte. Ale... Že nic takového nevyplňuje. Ale turista to úplně vědět nemusí. Dokonce může být v takové situaci, že spěchá, proto třeba kliknul na ten první odkaz na Google, který je placená reklama. My no, jsme nedávno s Honzíkem nastupovali do letadla do Španělska, zastavila nás letuška a řekla, máte příjezdový formulář do Španělska? My jsme řekli ne, první, co jsme udělali, jsme vytáhli mobily, příjezdový formulář Španělsko a taky jsme klikli na první odkaz, který naštěstí v našem případě byl zdarma. V tomhle případě ne. A bacha, možná si řeknete, no tak tohle se mě netýká, já vím, jak vypadá příjezdový formulář do České republiky. No ale tahle stránka to dělá i pro Turecko, Mexiko, Keniu. A mimochodem, když na té české stránce zadáte, že byste chtěli vrátit peníze, že jste spadli do pasti, tak na té české stránce s českou vlaječkou vám to říká, jo jasně, napište nám na info@kenya-travelform.cz. Seems legit. Org. Ty podvodníci si trošku popletli, koho podvádějí. Tahle stránka upřímně na první pohled vypadá dost podezřele, ale jsou i stránky, které vypadají mnohem víc oficiálně a skoro byste jim i věřili. Dokonce se ohánějí tím, že o nich vysílala BBC, což jim dodá nějaký punc takový autenticity. Ne, nedá jim to punc autenticity, ale dá jim to uvěřitelnost. I na téhle stránce iVisa.com je princip úplně stejný. Vyplníte formulář, vaše jméno, váš pas a tak dále. A zase na konci vám to řekne, a teď vyplň číslo tvojí kreditní karty, protože no jistě. 54 euro. 54 euro, to je skvělý. Ale nejhorší, že oni ten formulář vlastně že ho nevyplnějí ani. Že ten formulář doslova nikomu nepřijde. Jak přicházejí na ty částky, by mě zajímalo. Vyplnit příjezdový formulář na stránce iVisa.com mě trvalo 2 minuty a 50 vteřin bez toho, abych vyplnil údaje svojí kreditní karty. To by ještě nějakou minutku zabralo. Oficiální příjezdový formulář České republiky mi trvalo vyplnit minutu a 50 vteřin. A nechtělo to po mně 54 euro. Takže to je minus minuta a plus 54 euro. Asi jo? Ale asi jsem jediný nespokojený zákazník stránky iVisa, protože tady třeba Alan byl spokojený. Na co by doslova stránka česká, oficiální česká stránka na příjezdový formulář potřebovala mít hodnocení? Jako reálně mít hodnocení. Clueless, skvělá to ale firma. Pitama i Elizabeth byla spokojená. Akorát, když jsem si jejich fotky vygooglil, tak jsem zjistil, že Alan je ve skutečnosti Daniel Bashir, což je týpek, který se vyfotil s papežem. Pritam je ve skutečnosti nějaký Shutterstock obrázek asijskýho muže ve vlaku. A... Kamo, to je jak já, když jsem si dřív střílel videa a hledal na slova stock images. Elizabeth se proslavila tím, že si udělala selfiečko bez make-upu. Tak to asi...
asi nebudou opravdoví zákazníci tyhle stránky. A jestli jo, tak se omlouvám, ale je to fakt velká náhoda. Mimochodem, když jsme si hledali informace o této webové stránce, tak jsme je našli i v naší e-mailové schránce. Takže se ukázalo, že tato stránka po nás chtěla, aby jsme ji propagovali na našem kanále Honest. Proč bys doslova propagoval stránku na příjezdový formulář? Kam některý lidi jsou fakt jako idioti, že vůbec jako takový request napíšou? Já nevím. Jako jsou youtuberi, co za prachy udělají doslova jako cokoliv. Když to nedává jako smysl, ale jako... Guide, aby jsme o ní mluvili. Okay. Tak teď o ní mluvíme, ale nemyslím si, že budou úplně spokojení. Ale bacha, tady je fér říct, že tato stránka iVisa dělá i nějaký skutečný služby, mají skvělý ratingy, co jsme našli na internetu, kdy vám dokážou zprostředkovat víza do zemí, kde to třeba může být komplikovaný. Jo, takhle, takže to není jenom na český, ale všeobecně nějaký víza. Čili tato věc, na kterou se nabalili, na tenhle ten podvod s příjezdovým formulářem, mě vlastně docela překvapuje a myslím si, že by to mělo být pod jejich úroveň. Já doufám, že vy Češi a Češky víte, že vyplnění příjezdového formuláře je zdarma. Ostatně se o tom píše na oficiálním českém webu. Vyplnění příjezdového formuláře je zdarma. V případě, že po vás formulář požaduje platbu, v žádném případě ji nehraďte. Jedná se o podvod. Jinými slovy, kdyby nás někdo chtěl žalovat za to, že jsme řekli, že to je podvod, my jsme to neřekli, říká to česká vláda. No, vy asi víte, kde najdete tenhle ten oficiální příjezdový formulář. Je to na adrese plf.uzis.cz. Ale kdo to nemusí vědět, jsou vaši kámoši, kamarádky, rodina, který za váma... Zase na druhou stranu, ty vole, nechápu, proč nemůžeme mít nějakou jednodušší doménu pro cizince na tohle. Proč to musí být tak strašně jako doména plná jako zkratek. Můžete říkat se z něj jako debil, protože to jako, já znám třeba jako nevím, co ty zkratky znamená, jako určitě to dává smysl, ale chápete jako z pohledu turisty, který úplně clueless, tak jako si řekne plf.uzis.cz, co to je ty vole. České republiky, tak jim to když tak pošlete, ať nespadnou do téhle nechutné pasti a ať nevyhodí 79 nebo 54 euro takhle z okna. My nejsme úplně ajťáci, ale spojili jsme se s naším kamarádem Jirkou z kanálu Jirka vysvětluje věci a tomu se podařilo... Čiže ty formulář přeložený do IO je to? Ale počkej, ale i tak. By se dalo udělat určitě jednodušeji, ne? Zjistit, kdo stojí za tou první webovou stránkou. Je to chlápek ze Španělska, který o sobě na svém LinkedInu tvrdí, že pracuje s Google AdWords, což je ta služba, která vám dá odkaz na vaší stránku do první pozice. Tak jsme mu zkusili zavolat. Hello, I'm trying to reach Luke. This is Janek Ruger speaking. If you may call me back at... Tak byl tam jenom záznamník, tak jsem tam nechal zprávu, ale nemyslím si, že zavolá zpátky. Tak jo, dávajte si bacha, hlavně když vy budete někam cestovat, protože v jiných zemích můžou podvodníci číhat taky, ale my jsme tady od toho, aby jsme odhalovali, takže nemusíte mít žádný strach. Pokud vás baví takovýhle obsah, budeme moc rádi, když budete odebírat kanál Kluků z Prahy, to jsme byli my dva, kluci z Prahy, Honzík, Janek, v kavárně Staropražská galerie, u Lindy bylo plno, to pochopí jenom pravidelný divák. A na závěr vás naučím anglické slovíčko, který bude Passenger Locator Form, což takhle se překládá příjezdový formulář. To znamená, až někam pojedete, tak budete hledat Passenger Locator Form a nějaká země. A pokud po vás někdo bude chtít 79 euro, co uděláte? Uděláte screenshot, to je snímek obrazovky a pošlete to komu? Klukům z Prahy. Paráda, výborné video. Dobrá práce.